Wow, jsem si nadkopnul zadní kolo. Já koukám na cestu, vole. Hej, vole, nebezpečná motočka, ty piče, já jsem to zapích. Je to vymletý, vole. Ty vole, mi to podjelo. Držím to dobrý. Hrabanečka. Občas to podkluzuje. Hej, přišla mnou. Hej, to je, vole, sebevražda. Hej, se modlit, vole. Hej, se modlit ještě jednou. Hej, dotmej, vole. Hej, se modlit dvakrát, vole. Abych to vyjel. Jdeš? Tak to trošku koplo. Ty vole, co to bylo? Jdem do starou stopou. Potom je to shulit. Hej, to klůže, vole, mi to podjelo minule. Tak, kvůl, patrně, zkusím to jít dolů, kdyby jsem ještě nejel. Hej, aha, to je plné gomno. A tu jsem zase ušel. Takový, vole, strmák. Poslední úzká se chce. Taková, bohubu docela. Je úplně, chceš hodit dubu, vole. Ale hulíš, tak nějak rozumně, nevznam šošej tolik. Hej, vole, jenom mám šíplo. Hej, vole, dokloužej, patrně. Hej, vole, je to pojel, taky. Počínek. Ještě nějak nadjet a modlit se.
fakt.